Dobrý den, vážní diváci. Vítáme vás u 25. vydání Vimperského zpravodajství. Následující minuty jsou věnovány nejnovějším informacím z našeho města. Přejeme vám klidné shlédnutí dnešního vysílání. V pondělí 17. června proběhlo v sále Městského kulturního střediska 13. zasedání zastupitelstva města Vimperk. S vybranými body, které byly na programu tohoto jednání, vás seznámí starostka města Jaroslava Martanová. Státní fond podpory investic vypsal dotační programy na možnost pořízení dostupného bydlení. Žádosti o dotaci je možno se podávat na zpracování projektových dokumentací, které by měly být hotovy do 1. června roku 2026 a následně do 10 let by tento projekt měl být realizován. Tuto dotaci je možné využít i pro opravy starých objektů a my po diskuzích a zvažování jsme se rozhodli, že bychom tento dotační titul využili pro číslo popisné 81. To je dům s pečovatelskou službou naproti gymnáziu, kde se v současné době realizuje stavba pivovarských teras sousedství a ve sklepení tohoto objektu vznikly veřejné záchodky. Tento dům není v dobré technické kondici, vzhledem k tomu, že voda stékající z náměstí se dostává do základu tohoto objektu a zadní stěny toho domu jsou podmáčené až plesnivé, tak jsme po diskuzích se rozhodli, že bychom případně toto využili. Zastupitelé odsouhlasili podání žádosti a před námi je teď její zpracování. Pokud bychom uspěli, tak do června 2026 budeme mít zpracovanou projektovou dokumentaci a poté bude povinnost do 10 let tuto stavbu realizovat. Jedním z pravidelných bodů červnového zasedání zastupitelstva města Vimperk je poskytování finanční podpory našim sportovním oddílům. V předminulých dnech zasedala sportovní komise, která rozdělovala dotace ve výši 1 250 000. 1 050 000 je každý rok teď poskytováno z rozpočtu města a 200 000 dostáváme od firmy OV Media. Velmi si této podpory vážíme, protože je to dlouhodobá podpora od této firmy a jsme za to rádi. Tyto peníze jsou určeny na podporu sportující mládeže napříč mnoha oddíly, ať už je to organizováno pod tělovýchovnou jednotou Šumavan, anebo jsou to samostatné oddíly. A tyto peníze je možno využít na takové ty režijní náklady spojené se sportovní činností. V úterý 11. června přivítal domov pro seniory Stachy Kůsov do své zahrady milé hosty. Konal se zde první ročník setkání seniorů, za který tak trochu mohla mladá hudební kapela Trio Flanel. Dobré odpoledne, vážení a milí hosté. Jsem moc ráda, že jsme se tu sešli na naší první letošní zahradní párty, kterou jsme uspořádali z jednoho prostého důvodu, protože společným jmenovatelem je naše velmi oblíbené Trio Flanel, které jezdí do domova pro seniory mistra Křišťana do Prachatic i k nám do Kůsova. Máme je velmi rádi a proto jsme uspořádali tuto společnou slavnost. Jsem moc ráda, že nás navštívili naši milí přátelé z domova pro seniory mistra Křišťana z Prachatic, že si udělali výlet a pevně věřím, že všichni strávíme krásné odpoledne za doprovodu naší nejmilovanější hudby. Jelikož tato kapela dokáže místním seniorům vykouzlit úsměv na tváři, zavzpomínat na mladá léta a je pravidelným vystupujícím nejen v domově pro seniory Stachy Kůsov, ale také v domově mistra Křišťana v Prachaticích a v domově klidného stáří v Pravětíně. Já
Cílem této akce bylo prožití krásného hudebního odpoledne pod širým nebem s fanouškovskou základnou právě této kapely. Na tuto akci přijali pozvání také zástupci z okolních obcí, a to ze Zdíkova, Čkyně, Vacova a v neposlední řadě také z obce Husinec. Patří jim veliké díky, jelikož se při své účasti mohli setkat i se svými spoluobčany a povyprávět jim o novinkách ze svého okolí. Na pořádání akce se podíleli všichni zaměstnanci domova pro seniory Stachy Kůsov. Občerstvení zajistil tým kuchyně pod vedením pana Jana Béma, který na všechny organizované kulturní akce dokáže předvést své excelentní umění. O příjemné posezení se postaral technický úsek s hlavním sponzorem této akce, a to obcí Stachy, která domovu zprostředkovala zapůjčení stanu. A v neposlední řadě milou společnost dělali sestřičky. Obdiv a uznání všem organizátorům akce vyjádřila také paní doktorka Marie Kučerová, ošetřující lékařka uživatelů domova. Tradiční slavnost na konci školního roku, kterou pořádá základní škola Tomáše Garrigua Masaryka Vimperk, proběhne ve středu 26. června. S programem letošní slavnosti vás seznámí ředitelka školy Dagmar Rikrová. Letošní školní slavnost proběhne 26. června 2024. Přestože probíhá ve Vimperku rekonstrukce ulice 1. máje, tak si neodpustíme průvod. Takže průvod žáků 9. ročníku a majoretek tentokrát bude o něco delší. Od budovy školy Pražská 167, parkem, ulicí 1. máje, na hřiště budovy 1. máje 268. Hned poté bude proběhne vyhodnocení sportovců naší základní školy, protože dlouhodobě se snažíme o to, aby fyzická zdatnost našich žáků se vylepšovala. Samotná školní slavnost bude mít program, který už je leta tradiční. Na tomto programu budou vyhodnoceni premianti školy, svoje vystoupení předvedou žáci jednotlivých tříd, svoje vystoupení předvedou i zájmové skupiny a zlatým hřebem celé školní slavnosti bude rozloučení žáků 9. ročníku. Já věřím, že i ta letošní školní slavnost pro vás bude atraktivní a že přijdete naše žáky podpořit. Garanty letošní školní slavnosti jsou, jako vždy, třídní učitelé 9. ročníku. Je jim tedy Pavla Nováková a Alžběta Rikrová. Stranou nezůstávají ani kuchařky naší školní jídelny, protože tak jako každý rok i letos připraví malé občerstvení, které si tady u nás budete moci zakoupit. Školní slavnost tedy bude zahájena průvodem od budovy Pražská 167. V 15 hodin bude zahájen program, který připravili žáci naší školy. Mnohokrát děkuji všem pedagogům, kteří vystoupení připravují, a mnohokrát děkuji také radě základní školy Tomáše Garrigua Masaryka, která se na organizaci celé akce podílí. Takže přijďte podpořit naše děti 26. června v 15 hodin v budově 1. máje 268. Těšíme se na vás. V následující reportáži se podíváme na další vítání nových občánků města Vimperk. To se konalo ve středu 12. června od 16:30.
Rodiče malých vimperáků obdrželi od města a Jihočeského kraje finanční dar a drobné dárečky byly připraveny také pro miminka. Nechyběl ani krátký kulturní program v podání dětí ze školní družiny základní školy Tomáše Garrigua Masaryka pod vedením Lenky Malíkové. Vážení rodiče, milí hosté, přicházíte k nám do obřadní síně vimperské radnice s děťátkem v náručí, abychom je zde slavnostně uvítali do života. Pro všechny děti máme připravené drobné dárky a finanční příspěvek, který činí 4 000 korun. Město Vimper se podílí na této částce polovinou a druhou polovinu hradí Jihočeský kraj z dotačního programu na podporu dětí narozených v Jihočeském kraji. Paní starostko, dovoluji si vám představit tyto nové občánky města Vimper. Jsou jimi Biana Kokijová, Ela Keklaková, Ariana Velflová, Anna Marková, Vojtěch Klíma, Filip Klíma, František Brat a Jiří Štefan. Prosím, paní starostko, abyste přivítala naše nové občánky. Děkuji. Vážení rodiče a milí hosté, setkáváme se zde při významné životní události, přivítání nových občánků našeho města Vimperk. Jsou významné milníky v lidském životě, mezi které na předním místě náleží zrození nového života, nového člena rodiny. Miminko přišlo na svět z lásky a velkým očekáváním, již také doprovázely obavy, štěstí, slzy a radost. Pro vás, maminky a tatínkové, to jsou výjimečné, s ničím nesrovnatelné chvíle, naplněné radostí a štěstím. Ve vašich rukou spočívá děťátko, nejdražší lidský klenot, bezbraná bytost, dychtivá života. Dnes i v dalších dnech budete prožívat radost, štěstí, ale i obavy a starost o vaše miminko, nového člena rodiny. Dáváte mu největší lidský dar, svou bezmeznou lásku, péči a čas. Radujete se společně z jeho pokroků a nových dovedností, je vaší radostí sourozenců i prarodičů. Chcete pro něj to nejlepší, co mu můžete dát, a tak je to i správné. S plynoucím časem se budou vaše miminka učit první krůčky a slova. Budete je učit dovednostem, které potřebuje každý z nás ke svému životu. Nezapomeňte, že vaše dítě bude potřebovat vždy a ve všem vaši lásku, ochranu, péči a trpělivost. Vy oba budete svému děťátku vzorem, které bude opakovat vaše slova a vaše činy. Bude se vyvíjet pod vlivem vaší výchovy, učte je pravdě a smyslu pro spravedlnost, učte je lásce, úctě i soucitu k druhým. Vaší odměnou za péči a starostlivost budou natažené ruce děťátka k vaší náruči, kde cítí bezpečí a lásku. Něžný dotek pusinky a ručiček na vašich tvářích, které nelze ničím ani kým nahradit, vám bude největší odměnou. Vážený rodiče, jak bude plynout čas, přijdou chvíle, kdy nastane doba domluv, zvýšeného hlasu a nenaplněných představ. Vzpomeňte si v těchto okamžicích na vaše mládí, kdy jste sami byli v roli dítěte a vaše rodiče vám domlouvali. Každý z nás si nese v životě své přednosti a slabosti. Mateřská a otcovská láska dokáže mnohé odpouštět a také tolerovat. Dospělé děti vám to vrátí vděčností a úctou, až sami přeberou roli rodičů. K tomu všemu vám přeji hodně životních sil, trpělivosti a po celý život nech vás doprovází pevné zdraví. Na našem voze je pěkná ručička, na našem voze je pěkná ruče. Jak je ta ručička, tak je má dívčička, na mě se dívá, jen se usmívá. Na našem voze je pěkný
akci s názvem Prázdniny jsou tady, začínáme na Koupáku, připravuje Městské kulturní středisko na sobotu 29. června. Městské koupaliště bude hostit od 15 hodin divadelní dílny pro děti, uslyšíte bubeníky hrající sambu a chybět nebude divadlo a koncert kapely Couple of Sounds. Další informace k programu akce si pro vás připravil Tomáš Jiřička. Tak v letošním roce v rámci celého léta pod Boubínem, který zahrnuje celou řadu akcí, kterou organizujeme nejenom my, ale i další subjekty, tak jsme si vymysleli ve spolupráci s městskýma službama, s městem Vimperk, s Ligou proti rakovině, tak jsme si vymysleli akci na vlastně otevření koupaliště vimperského, je to Prázdniny jsou tady. Skutečně se to bude odehrávat v areálu koupaliště Vimperského, je to 29.6. od 3 hodin, kdy bude vlastně v areálu kulturní doprovodný program. Bude tam například Loutkoviště. Loutkoviště je projekt známých divadelníků, který postaví takových 5 menších scén a vlastně děti si sami můžou zahrát divadelní hru, vymyslet si příběh a k tomu jim tam bude sloužit takzvaný inkubátor nápadů. A to už se dovíte až přímo na místě, to je nejlepší neprozrazovat. Další tam bude celou dobu právě Liga proti rakovině, má úžasnou interaktivní výstavu s doprovodným programem, to je každý svého zdraví strůjce. Přijedou za náma bubeníci z Českých Bojovic a i Karamba. Jsou to bubeníci, kteří hrajou brazilskou sambu. Je to letní, veselé. Budou mít jednak 3 vstupy a jednak budete si moci s nima i zabubnovat. Ten bude mít náladu a bude si chtít vyzkoušet zabubnovat brazilskou sambu. Bude mít příležitost. Potom od 7 hodin máme připravené divadlo. Přijedou k nám divadelníci Bratři v triku, který jsou takový trošku recesisti a přijedou se svojí známou divadelní taškařicí Běžkařská Odisa, protože Vimperk je známý jako město sportu, město lyžování a běžkařského sportu, takže ideální přijít na běžkařskou odiseu, kdy uvidíte, co je možné s běžkama dělat i v létě. A úplně na závěr večera, přibližně o 20 hodin, bude hrát kapela. Je to kapela, která se zabývá převážně hraje teda covery, má samozřejmě i svoji tvorbu. Jsou to všechno profesionální muzikanti, takže se máte na co těšit. Je to kapela Couple of Sand. Je to opravdu mladá kapela, mladí lidi a hudba je baví, takže bude o zábavu postaráno. Takže přijďte na koupaliště 29.6. Vstupné bude na to odpoledne, tak jako standardní vstupné na koupaliště 60 až 40 korun. Takže 29.6. od 3 hodin léto pod Boubínem na koupališti a můžete si využít jak koupání, tak můžete být součástí našeho kulturního programu. Dobrodružná komedie Imaginární přátelé bude promítána v sobotu 22. června od 17 hodin. Obyčejná 12-letá holka Bea má jedinečný dar. Je schopna vidět imaginární přátele lidí ve svém okolí a povídat si s nimi. Fiktivními hrdiny filmu jsou právě ti imaginární přátelé, jimž už jejich dětští parťáci dospěli a zapomněli na ně. A právě Bea, která je díky své unikátní schopnosti všechny vidí, se tímhle sirotkům rozhodne najít nové kamarády. Akční sci-fi film Furiosa, Sága šíleného Maxe, můžete vidět v sobotu 22. června od 20 hodin. Lidská civilizace se rozpadá v základech. Mladá žena Furiosa je unesena z oázy známé jako Green Place a skončí v rukou muže jménem Dementus, který šéfuje motorkářskému gengu. Během společných cest napříč pustinami narazí na citadelu, které vládne nad smrťák Joe. Zatímco dva tyrani rozpoutají válku o totální nadvládu, Furiosa dělá, co může, aby přežila a současně nepřestává snít o návratu domů. Dětský den s městskou policií je připraven na neděli 23. června od 13 hodin v městském parku. Kola, koloběžky, tříkolky a odrážedla sebou. Na dopravním hřišti můžete získat dětský řidičský průkaz.
Chybět nebude ukázka techniky hasičů, policie, dozvíte se jak na výchovu psů a první pomoc. Představení výsledných prací letošního ročníku projektu Příběhy našich sousedů proběhne v pondělí 24. června od 17 hodin v Městském kulturním středisku. Žákovské týmy se vydaly hledat zajímavé příběhy pamětníků ve svém okolí. Do projektu se zapojily obě vimperské základní školy, Všeobecné a sportovní gymnázium Vimperk a Základní škola Bavorov. Životopisné drama Priscila uvidíte v úterý 25. června od 20 hodin. V roce 1959 potkává 14-letá Priscila na vojenské základně o 10 let staršího Elvise Presleyho. Jejich setkání je osudové. Po boku krále rock'n'rollu na ní čeká život plný pozlátka a večírků, ale i hádek a citové manipulace. Držitelka Oscara, Sofia Coppola, představuje odvrácenou tvář popové ikony ve stylovém portrétu jednoho z největších milostných příběhů 20. století. Beseda se spisovatelkou Alenou Ješkovou o poutích do Santiago de Compostela a knize Poutnice je připravena v Městské knihovně na středu 26. června od 17 hodin. Vimperský klub historie pokračuje ve čtvrtek 27. června další přednáškou. Jak vypadal Vimperk ve vrcholném středověku, se dozvíte od 18 hodin v galerii Winterberg. Vše, co jsme měli připraveno, jste již viděli a my vám děkujeme za váš čas strávený u našeho vysílání. Budeme se na vás těšit opět za týden u nového vydání Vimperského zpravodajství.